Nové nařízení Evropské unie zavádějící takzvané štítky opravitelnosti by mělo přinést vyšší ochranu spotřebitelů. Ano, štítky by měly spotřebitele informovat o tom, jestli se případná oprava přístroje vyplatí nebo ne, a cílem je zvýšit životnost výrobků a chránit životní prostředí. Takhle například vypadají sběrné dvory. Jsou plné televizorů, praček nebo počítačů, které už dosloužily a přitom to ještě za sebou mít nemuseli. Legislativa k takzvaným štítkům opravitelnosti se v Evropském parlamentu zatím tvoří. Měla by nařizovat, že každý výrobce, který chce v EU prodávat, bude muset nejdřív některé a později všechny elektrospotřebiče tímto štítkem vybavit. Měl být reprezentován QR kódem, který když si spotřebitel naskenuje, tak ho to povede právě na ty informace, jakým způsobem ten výrobek a za použití jakých komponent se dá opravit. Navíc výrobce bude mít povinnost dodávat náhradní díly na servis. U některých výrobků po dobu 5 let, u některých dokonce 10 roků. Za mě by to asi mělo smysl hlavně u nějakých spotřebičů, který se neopravují běžně. Jo, třeba nějaký pračky, elektronika, spotřební typu žehličky, kde vlastně fakt lidi dneska jsou zvyklí to neopravovat, vyhodí to a koupí si něco nového. Lepší koupit si dražší věc a vědět, že bude opravitelná, než jako levnou a 10x. Zahlcujeme svět vším možným odpadem a týká se to teda i těch spotřebičů. Já bych asi za to byl rozhodně rád.